Ve světě čar a kouzel se nachází mnoho předmětů, které my mudlové rozhodně běžně doma nemýváme. Ať už si vzpomeneme na obraceče času, létající košťata, nebo na hodiny výsliových, které ukazovaly situaci nebo místo, ve kterých se nachází členové, všechny tyto předměty jsou svým způsobem užitečné. Zrcadlo z Erisedu je ovšem daleko více pozoruhodné, než aby kouzelníkům a čarodějkám přinášelo užitek nebo nějakou pomoc. Jelikož jde ale o velmi unikátní magickou věc, rozhodně jí můžeme věnovat dnešní díl Potrovy hodinky. Ještě než se pustíme do dnešního videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a také všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, rozhodně mě potěší, když dáte like a případně i odběr, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. Původ zrcadla z Erisedu je zahalen tajemstvím. Není znám jeho výrobce ani místo vzniku. Vlastně o místě, které by mělo název Erised, v příběhu neuslyšíme. Možná je to i proto, že tento název pospátku zní desire, tedy je to anglické slovo pro touhu. Samotný předmět nepůsobí sám o sobě nějak zvláštně, jde prostě o velké zrcadlo se zlatým rámem, které je zdobeno tímto nápisem. Ten však musíte přečíst pospátku, abyste dostali jeho význam. Anglicky je to tedy I show not your face, but your heart's desire. Tedy, tak jak to bylo přeloženo pro první český díl, ne tvář, ale vaše tužby zobrazím. Zrcadlo tak nemá v podstatě žádné velké využití. Jediné, co v něm uvidíte, bude to, po čem opravdu prahnete. Je tedy možné, že jeho autor ho vytvořil jen tak pro zábavu, aby zaskočil ty, kdo se do něj dívají, protože vůbec netuší, co tento obraz má přesně znamenat. Je také otázkou, kdy, jak a proč se dostalo do Británie, a tedy i do školy čar a kouzel v Bradavicích. Možností je mnoho, ale vlastně můžeme jen spekulovat. Mohl ho přivést některý z bývalých učitelů nebo ředitelů, který ho objevil a sám mu nerozuměl, a proto jej chtěl předvést svým kolegům. Mohlo být také darem od jiné kouzelnické školy, třeba při příležitosti turnaje tří kouzelníků. A nebo je prostě ve škole od nepaměti a jen se někde povalovalo. Podle všeho, na dlouhou dobu skončilo v komnatě nejvyšší potřeby, což ale vychází spíše z posledního dílu Fantastických zvířat a moc to nesedí do celkového příběhu, jelikož o tomto místě Albus Brumbál neměl vůbec vědět. Jak už bylo řečeno, pokud se člověk před zrcadlo postaví, uvidí nejhlubší tužby svého srdce a to může být vlastně cokoliv. Právě proto mělo zrcadlo nad některými lidmi velkou moc. Začali před ním trávit dlouhé hodiny svého života, až z toho ztratili pojem o čase, realitě a časem i zešíleli. Netušili, zda to, co jim ukazuje, má být budoucnost, nebo jestli je to alespoň možné. A bylo pro některé snadné tohle přijmout jako možnou realitu a nejen svou fantazii. Se zrcadlem se náhodně setkal i Harry, když bloudil po škole v neviditelném plášti. Když se před ním postavil, mahalem začal křičet tak, že vzbudil celý hrad. Nejenže nečekal, že se pod pláštěm zrcadle uvidí, navíc nebyl v jeho odrazu sám. Ve filmovém zpracování se v zrcadle objevili jen jeho rodiče, v knize se však objevila celá jeho rodina. Kromě matky a otce zahlédl mnoho dalších, už zemřelých příbuzných, u kterých pozoroval podobnosti se sebou samým. Zahlédl třeba jakéhosi staříka, který podle něj měl stejně vyčnělá kolena jako on. Právě nad Harrym mělo zrcadlo poměrně silnou moc, protože mu mohlo dát pocit, že má rodinu, kterou ale nikdy mít znova nebude. Proto ho také při jednom zírání do zrcadla Brumbál vyrušil. Vysvětlil mu, jak zrcadlo funguje a proč by se před ním měl mít na pozoru. Také mu řekl, že by se mělo přesunout na jiné místo, tedy do tajné chodby, tohle mu samozřejmě konkrétně neřekl, a že by po něm prostě neměl pátrat. Podle vyjádření J.K. Rowlingové byl pohled Brumbála na schopnosti zrcadla právě její osobní názor. Často se setkáváme s radou, abychom se snažili držet svých snů, což je samozřejmě hezká myšlenka, může ale ve vašem životě přinést i mnoho špatného a nejen tu kladnou stránku. Brumbál ví, že pokud se příliš upnete na nereálné sny, může vás to zničit. Zrcadlo proto může vlastně přinášet muka a i neštěstí. Takže by se svým způsobem dalo říct, že to může být i zlý předmět. A vlastně poprvé, kdy dostalo nějakou reálnou funkci a bylo svým způsobem užitečné, bylo právě v rámci příběhu prvního dílu. Tehdy do něj Brumbál kouzlem vložil kámen mudrců, který patřil jeho příteli Nikolasi Flamelovi. Dostat ho ze zrcadla mohl jen ten, kdo ho opravdu toužil najít, ale nevyužít jeho schopnosti k obohacení, nekonečnému životu nebo opětovnému získání moci a síly, jako tomu bylo u pána zla. Zrcadlo z Erisedu se ve škole nacházelo déle než 100 let.
Předtím nevíme, kde přesně bylo, ale jeho existence může sahat až hluboko do historie magického světa. Popravdě ale za tak dlouhou dobu nemáme moc konkrétních příkladů, co kdo v tomto zrcadle dokázal vidět. Podle zdroje, který máte v popisku, jsem ale shromáždil některé možnosti, které ukázalo. V září roku 1927 v něm Albus Brumbál pozoroval podobu Gellerta Grindelwalda, svého bývalého přítele, ke kterému evidentně stále choval city, i když věděl, že se s ním bude muset měřit a že on vlastně není vůbec dobrý člověk. Od té doby do něj ale zřejmě 64 let nikdo nepohlédl. Brumbál ho až v roce 1991 přimístil do nepoužívané učebny, kde zřejmě prováděl kouzla k ukrytí kamene. Určitě ho ale ponechal na tomto místě i proto, aby se s ním setkal zmiňovaný Harry Potter. Abych byl ještě úplně přesný, v tomto mezidobí mezi lety 1927 až 1991 se zrcadlo z Erisedu objevilo v ději hry Harry Potter Hogwarts Mystery. Jelikož ale nemám s touto hrou zkušenosti a rozhodně ji nepovažuji za žádný kánon nebo prostě vyloženě relevantní zdroj, tak nebudu tuto pasáž z let 87 až 88 využívat a popisovat. Koho nebo co herní postavy v zrcadle spatřili, můžete však přečíst dole v odkaze v popisku. Ale vraťme se zpátky k tomu původnímu knižnímu příběhu. Co v zrcadle viděl Harry, už jsme si řekli. Jednou se však v noci rozhodl svou rodinu ukázat kamarádu Ronovi. Když však stáli před zrcadlem oba, Ron nic neviděl, a tak ho Harry nechal pohlédnout samotného. Ron byl najednou u vytržení. Viděl sebe, jak stojí sám, starší a je v bradavicích Primusem, zároveň drží školní a fanfarpálový pohár a do toho je i kapitánem kolejního mužstva. Viděl sebe v situaci, kdy byl lepší než všichni jeho starší bratři dohromady. Když o několik dní později došlo k setkání Harryho s Brumbálem u zrcadla z Erisedu, ředitel chlapci na jeho otázku, co v zrcadle vidí, odpověděl, že sebe s párem teplých vlněných ponožek, jelikož jich nikdy není dost a dostává jako dárky samé knížky. Pravda to však nebyla. Brumbál moc dobře chápal, jak silnou touhu hledět do zrcadla Harry má. Sám tam viděl svou celistvou rodinu, která se postupně rozpadla a jediný, kdo mu vlastně zbyl, byl jeho bratr Aberforth, se kterým ale neměl zrovna nejlepší vztah. Když pak vzpomeneme na situaci, kdy Harry došel až na konec cesty, která měla chránit kámen mudrců, můžeme si vzpomenout na další obrazy ze zrcadla. Quirinus Quirrell v něm viděl sám sebe, jak kámen předává svému pánovi, Lordu Voldemortovi. Harry naopak viděl jen sebe, jak si kámen vkládá do kapsy, kde se doopravdy objevil. Quirrellovi a Voldemortovi se ale pokusil zalhat a tvrdil, že vidí sebe, jak získal pro Rebelvír školní pohár. Pán zla jeho řeč ale prokoukl. Co se pak stalo se zrcadlem po událostech prvního dílu není známo. Možná se dostalo opět do komnaty nejvyšší potřeby a bylo zničeno zložárem stejně jako vše ostatní. Možná ale školu opustilo, nebo mohlo být i zničeno. To, jak dopadlo, se už ale zřejmě nikdy nedozvíme. Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil a pokud ano, budu velice rád, když si vzpomenete na to, co jsem říkal někdy v úvodu a dáte videu like a případně i odběr tomuto kanálu. Rozhodně mi můžete do komentářů napsat, co si vy o zrcadle z Erisedu myslíte, anebo třeba to, co byste v něm viděli vy. Stejně tak mi můžete napsat nějaký návrh na nějaké téma, které byste v budoucnu na tomto kanále chtěli vidět. To už je ode mě všechno a já doufám, že se společně zase někdy setkáme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.